První nealkoholická pivní zahrádka je v Mnichově. Trend v Německu míří pomalu, ale jistě ke větší konzumaci nealkoholického piva. Ve čtvrtek otevřel mnichovský starosta Dieter Reiter přímo v centru města na Karl-Štycl-Platz první nealkoholickou pivní zahrádku D0. Tam se budou pouze a jedině podávat nealkoholické nápoje. Že právě tady vznikla nová nealkoholická zahrádka, není náhoda. Park u staré botanické zahrady v blízkosti hlavního nádraží je proslulý násilím a drogovou scénou. Již roky se Mnichov snaží tuto vyostřenou oblast, kterou Mnichované hlavně v pozdních hodinách raději obcházejí, vrátit do původního bezpečného stavu. 8 týdnů bude nealkoholická zahrádka otevřena a na pódiu budou vystupovat různé muzikální skupiny. Pivo se neprodává do klasických politrů a ani do tupláků. V nealkoholické zahrádce v Mnichově se pije pouze z lahví.